Tak schválně, co ty potřebuješ posílit? Jaké jsou tvé největší slabiny? Jaké svaly máš nejslabší? Jaké svaly tě při běhu a po doběhu bolí nejvíce? U mě jsou to zadní stehenní svaly, takzvané hamstringy. Já jsem Jirka Žušník z běžeckého blogu Prostě běž a toto video ti ukáže dva jednoduché cviky na posílení zadních stehenních svalů hamstringů. Takže třikrát týdně zařaď tyto dva jednoduché cviky do tvého tréninku a běhej, prostě běž.